Россия, идем, идем. Русский! Русский!
результат. It's unbelievable. Hey!
Thank you.
Thank you.
tirou bem a data. Fica mostrando thank you.
Thank you.
Ne, já si ho tam naberu. Kdyby já točím, tak teď mě neruš. Bez komentáře. Na tom videu to. No, tak to tam bude. Není ze zvuka. Ne? Tak to tam bude. Já už je přišlím. Nejlepší střelec vyšel do dál. Mám ho v detailu, stand Vyšehrada. Stavil se s ním hádu. Co je to? No, Thank you.
No, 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 no,
Kříž, který je na rozkopu hradovský kejzer Králík. Kreslena. Go ahead.
To by už vedle byl o 20 s tím Vyšehradem. Tak, takhle jen z místa je na Dobroučku. Musím ještě hrát. Jeden! Máme vody jaký! Tak aspoň hej! Peace, guys.
který si přivysvěl bylo svojí chybou, je to střídání místa Vala, že přichází Grebl, u mostu odcházejí Mikeš s Králíkem a na příště jdou Renál, také se přeskou Kajzer. Další faul, kterého se dopustil Grefa. Nová osobní chyba. Mání se z vlasti. Ale to tak je vidět fakt, že ztratil balón, to bude na to. Ztratil balón. Thank you.
je to 100%. Skvěle to udělal Kousy. Ještě neskočil Zajíc. Máš ty. A byl Pavlová. Hrabovský. Hrabovský má druhou osobní chybu. To jsi vyhrál. Mě dal táta. To vlastně Marek už vyhrál. Pavel Zajíc zvyšuje na 58-42. Ale prči, ty nevíš, že tady točí. Tak se ty vole, jdi do hajzlu. Jsi dřív koukej, ty vole, pak tady něco dělej. Thank you.
Ty si to uvedomil, no. Jo, a ještě, že nemá na bosku, že jo.
Thank you.